6 ráno jsem šel do Teska Express kupovat žitný chléb a jeden meloun a avokádo. A najednou jsem viděl v dáli takového starého pána, starého dětka, starého chlapa. Přišel ke mně a povídá: chlapče, vždyť ty máš hlavu jako kriketový balon. A já jsem mu řekl: však jo, já to tak nosím. Čau lidi, já vás vítám u nového, úplně fresh, vonícího, nejnovějšího videa. V dnešním videu tady pro vás mám něco, co jsem ještě nikdy nedělal, je to speciální a je to extra haul na můj batoh. Chtěl bych jsem vám jenom v tomhle videu prostě jen tak odevřít můj batoh, odepnu můj batoh a ukážu vám, co se v mém batohu Skrývá za tajemství, co v něm nosím. Takže odepínám batoh na kameru. Co to tu máme? Joj. V batohu nosím Další batoh. Kámo, nechci ti dělat nějaké starosti nebo být na tebe moc jako hater, ale viděli tě krást v Albertu. V tvém městě se o tobě říkalo, že jsi ten známý podvodník. Měl by ses přiznat k tomu, že jsi ukradl v Albertu debrecínskou šunku. Můžeme jít spát, člověk ne... Tady není žádný skatepark! Vypadněte do piče! Víš co, mi jde o to, že tady není skatepark, kamo. To je to prostě, že tu není skatepark a oni se tváří, jak kdyby tady byly rampy.